Aktuálně je mi 22 let, žiju v Amsterdamu, živím se jako closer a za posledních 6 dní jsem uzavřel zakázky v hodnotě přes 1 000 000 korun. Samozřejmě to tak nebylo vždycky, pocházím z Třince, což je úplný východ České republiky. Jsem úplně normální člověk, že jo. Chodil jsem tam na základní školu, potom jsem tam chodil na Gimpl a vlastně se ode mě očekávalo, že budu všechno dělat tradiční cestou. Jakože po Gimplu nemůžeš dělat vlastně vůbec nic jiného, než jít na vysokou školu, protože jenom s Gimplem si vlastně úplně nic. Ale já jsem vždycky věděl, že vysoká škola není pro mě a že vždycky budu něco dělat. Ať už na Gimplu jsem začal s přeprodáváním učebnic na konci každého ročníku a vždycky jsem z toho vytěžil docela dost peněz. Já jsem se chtěl vždycky živit obchodem a věděl jsem, že ta tradiční cesta pro mě nebude. Rodiče očekávali, že půjdu na vysokou školu a bude ze mě zubař, ale týden před odevzdáním přihlášky k maturitě jsem se rozhodl, že vlastně z toho, že se poslední 2 roky učím medicínu nebo jakoby medicínské obory, že z toho místo biologie a chemie půjdu na ekonomku, což ekonomická škola je vlastně úplně na hovno podle mého názoru, ale je to vždycky škola, která se ti hodí, když vlastně nevíš co. V tenhle ten moment já už jsem začínal s Amazonem, takže jsem založil firmu v Americe, dělal jsem Amazon FBA. Tam jsem propálil docela hodně peněz, myslím, že jsem tam byl ve ztrátě takových 10 až 15 tisíc dolarů a logicky tady na tohle jsem potřeboval zase zpátky vydělat, takže jsem chodil na brigádu, maloval jsem s dědou, to jsem měl jako letní brigádu, v zimě jsem učil děti na lyžích jako instruktor a snažil jsem se ty peníze vydělat zpátky, abych se vlastně dostal z toho mínusu. A potom když jsem vlastně přišel na vysokou školu, bydlel jsem v Brně, jezdil jsem tam u Voltu zase, abych si přivydělal nějaké peníze, protože já jsem jako vydělávat peníze chtěl vždycky. Na té výšce jsem potkal jednoho klučinu z Rožnova, který dělal facebookovou reklamu. Takhle jsem se já dostal ke Google reklamě, protože mi říkal, že kdyby začínal něco nového teďka, tak by to byla prostě Google reklama. Takže já jsem se začal učit víc v Google reklamě, viděl jsem, že konečně jsem našel nějakou cestu, jak jít z toho offline pracování, jako už rozvážení jídla u Voltu, jak se můžu konečně dostat do onlineu. Takže jsem se začal věnovat té Google reklamě. První semestr jsem prošel všechny zkoušky a jel jsem zpátky domů do Třince. V Třinci jsem byl měsíc, po měsíci jsem se vrátil na druhý semestr na výšku a to byl moment, kdy jsem si řekl, OK, to bude dlouhý semestr. A v moment, co jsem šel na první hodinu, tak jsem se v první hodině druhého semestru jsem se zbalil, odešel jsem, zbalil jsem si věci, odjel jsem z Brna a řekl jsem si, že na výšce končím a že půjdu jakoby full time s tou Google reklamou. Tak jsem se tomu dalšího půl roku věnoval té Google reklamě, kde jsem pomalu zkoušel různé klienty jako nabírat zdarma, získat nějakou zkušenost a vytvořit si nějaké portfolio. Takových 7-8 měsíců po tom, co jsem odešel z vysoké školy, jsem se full time začal živit jako Google Ads freelancer. Ten svůj freelancing jsem dostal až na takových 150-160 tisíc korun měsíčně, ale chtěl jsem víc, že já jsem chtěl škálovat, ale tam jsem narazil na takový strop, že jsem vlastně nevěděl, jak získat klienty. Tak jsem pořád hledal jsem si nějaké cesty, prošel jsem si nějaké kurzy, nějaké mentory. Stále jsem se snažil nabírat klienty v zahraničí, poslal jsem snad 10 000 e-mailů a nezískal jsem ani jednoho klienta. A v tento moment jsem se spojil s jedním mentorem přes sales, přes prodej, který mě vlastně napsal a my jsme se spolu pobavili. A jeho agentura generovala 200 000 € měsíčně v té době a on mi řekl vlastně, že jak chci nabrat klienty, když neumím ani prodávat. Tenhle ten moment jsem si uvědomil, že OK, tak asi je třeba začít jako se soustředit na jednu věc a ne, že já se budu snažit sbírat klienty, dělat service delivery a všechno to okolo toho, ale že se začnu specializovat na jedinou přímou věc. Vždycky jsem chtěl odcestovat a přítelkyně studovala ještě na Gimplu, tak hned po maturitě jsme se zbalili, odjeli jsme do Amsterdamu, protože to byla první záminka toho, že už konečně můžu vycestovat. Všechno dělám all in. Takže já i v moment, kdy jsem se stěhoval do Amsterdamu, tak jsem přece jenom věděl, že půjdu teďka sales a že se na to budu soustředit jakoby all in. Pustil jsem většinu klientů, co jsem měl přes Google reklamu, i přesto, že to byl velký risk, ale já si říkám, že musíš riskovat, aby si mohl prostě vyhrát. Takže v tenhle ten moment jsem se začal teda studovat i sales, pořád jsem to trénoval každý den po dobu několika měsíců a v jeden moment to došlo do fáze, že jsem měl jenom 40 centů na účtě, protože jsem vlastně neměl klienty a ještě jsem neměl ani klienty na ty sales, na ten prodej a tak jsem měl na začátku měsíce 40 centů na účtě, ale já jsem věděl celou dobu, že abych se nějak posunul nahoru, tak musí být takové znovu zrození a já jsem věděl, že musím jít na úplné dno, abych mohl vystřelit nahoru. Takže z těch 40 centů na začátku měsíce jsem se dostal na 4,5 tisíce dolarů na konci měsíce, pak to šlo přes 10 tisíc dolarů a teďka se držím tak okolo 8 až 12 tisíc dolarů měsíčně. No a jak jsem teda začal pracovat s tím mentorem
A nebo víceméně tady tohle to byl primárně i kurz na to, jak začít v high ticket sales, tak tam byla forma videí a v tomhletom kurzu nebo s tímhletím mentorem jsem se byl schopný dostat z bodu 0 na žebříčku prodeje na bod třeba 7. Takže tady tohle to mi dalo takové ty základy, jak vlastně probíhá ten prodejní hovor, co je ta hlavní struktura, jak mám jakoby pořešit nějaké námitky klientů, jak mám udělat to, aby se mi ukázal, že jsme schopni je dostat z bodu A do bodu B a vlastně i jak získat nové zakázky. A taky tam byl samozřejmě jeden mindset coach, který vlastně díky toho, že jsem si byl schopný posílit svůj mindset, tak jsem byl schopný se dostat tam, kde jsem, protože v moment, kdy má člověk jenom 40 centů naučit, tak to většinou vzdá, ale já jsem věděl, že to je ten poslední krok předtím, než uspěju, takže jsem vlastně věděl, že OK, to je přesně tak, jak to má být, protože vlastně všechno, co jsem si vizualizoval a všechno, co jsem se soustředil, it's already done, takže já jsem věděl, že ono to bude tak, jak to má být a že já uspěju, takže jsem se nevzdal, pokračoval jsem dál, natáčel jsem každý den videa, natáčel jsem takových, myslím, že to bylo 600 až 800 videí pro potenciální zakázky, kde jsem vždycky natočil 30 sekundový shot a tady tím se postupně člověk zlepšuje. Na začátku mi trvalo natočit jedno 30 sekundové video třeba půl hodiny, protože jsem to neustále přetáčel, bylo to v angličtině, byl jsem si nejistý. Potom vlastně ke konci tady tohohle hledání těch nových klientů jsem byl schopný natočit 30 sekundové video za 30 sekund, protože jsem zvednul mobil, natočil jsem video a odešel jsem. A tady ti lidi mi teda pomohli dostat se z bodu 0 na bod 7, ale samozřejmě na světě není důležité jenom vědomosti, ale taky network a lidi, které máš kolem sebe. A tím, že já jsem pořád se snažil skákat ze zakázky na zakázku, abych našel tu zakázku, ve které budu zaprvé věřit, budu schopný to prodat, že ta zakázka bude reálně fungovat a pomáhat lidem, kteří si ten kurz nebo tu danou službu zaplatí, tak jsem prošel spoustu různých na hovno zakázek. Ale pořád jsem tam poznal jakoby spoustu nových lidí a díky nim jsem dostal zase přístup do dalších kurzů přes prodej v hodnotě dohromady, já nevím, takových 20-25 tisíc dolarů. A tady tohle to mě teda dostalo ne z bodu 0 na 7, ale potom z bodu 7 třeba na 15. Investice do sebe je ta nejlepší investice, kterou můžeš udělat, protože to má tu největší návratnost a mně se to vždycky osvědčilo nejvíce, takže určitě plánuju zase dál tenhle rok do sebe investovat, zlepšovat se, aby jsme to posunuli na další level. A jak jsem říkal, tak já jsem chtěl vždycky cestovat, vždycky to byl můj sen. Co zjišťuju poslední dobou je docela paradox, že vlastně v rámci toho, že jsem se přestěhoval do Nizozemska, tam jsem bydlel chvíli v jednom bytě, potom zase v jiném bytě, pořád se to všechno střídalo, tak takové jakoby bydlení někde na 2-3 měsíce úplně teďka nepotřebuju. Takže co je třeba následující plán je, že se teďka na další 2 až 3 měsíce zavřu tady u sebe v kanclu. Budu se soustředit jenom na to, abych se zlepšil v prodeji, vytvořil si nějaké portfolio, vytvořil si zkušenosti, taky si zlepšil své statistiky, neplánuji nikam jezdit a potom postupně si myslím, že začnu jezdit na prodloužené víkendy, možná týden nebo něco takového, ale z toho, jak jsem chtěl vždycky cestovat na 2-3 měsíce někam, tak jsem vlastně zjistil, že to není ten hlavní cíl teďka v nejbližším roce. Nejbližší rok je prostě dostat se na nějakých 60 tisíc dolarů měsíčně, pomoct víc lidem, nebýt jenom closer, ale taky sales manager na té nabídce, na které jsem, abych mohl vlastně řídit i další closery pod sebou. Takže doufám, že tady tohle video aspoň jednomu z vás pomohlo nebo vás inspirovalo a hlavně není důležité jenom ta investice do sebe, ale taky lidi, kterýma se obklopujete, protože já třeba kdybych měl kolem sebe špatné lidi, a například neměl svoji přítelkyni, která mi hodně psychicky pomáhala v moment, kdy jsem právě procházel těmi downs, protože život má vždycky ups and downs, tak bych určitě nebyl tam, kde jsem teďka. Takže nejenom, že investujte do sebe, ale také obklopujte se lidma, kteří vás budou táhnout dopředu a ne tahat dolů. A jestli máte k tomu nějaké další otázky, tak mi napište dolů do komentářů. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Vidíme se u dalšího videa příští týden.